Svatováclavský sbor a orchestr z Dolních Bojanovic oslavil veřejným provedením Rybovky pod taktovkou Lucie Škrhákové 200 let od první písemné zmínky. Zahrát i zaspívat si přišli současní i bývalí členové a hosté. O historii orchestru promluvil pan Karel Bohůn. Svatováclavský sbor a orchestr nám představila současná dirigentka Lucie Škrháková. Svatováclavský sbor a orchestr je to amatérské těleso, které slouží na půdě tady naší dolnobojanovské farnosti. Skládá se z muzikantů většinou amatérů, ale přijdou si rádi zahrát i profesionálové. No a zabýváme se tedy především liturgickou hudbou tady na naší půdě. Občas jezdíme i koncertovat, ale držíme se opravdu svého písečku a zpíváme naší filozofie, že zpíváme k větší cti a slávě Boží. Jaké jsou takové vaše největší nebo nejdůležitější koncerty během roku? No v podstatě bych řekla, že jsou to 3 období. Jsou to Vánoce, potom jsou to Velikonoce a samozřejmě nemůžu pominout svatováclavské hody. Kolik členů má celkem orchestr a sbor? Ono je to proměnlivé, ale rámcově bych řekla tak kolem 70 lidí, že nás může být. Dneska nás tady bylo jako o hodně víc, ale bylo to dáno tím, že přišli opravdu a byli pozváni hosté a bývalí členové, takže nás bylo o mnoho víc. Tady tento ensemble, sbor a orchestr slaví 200 leté výročí od první písemné zmínky, kterou máme v kronikách z roku 1824. Tam se v té kronice píše, že tehdy v tom roce byly pořízeny nějaké hudební nástroje, varhany, tympány a tak dále. Takže tento rok považujeme za takový jakýsi začátek naší činnosti, i když zřejmě ta činnost byla daleko ještě dřív. Takže tohleto výročí my slavíme a myslím si, že málo kdo se může s tím 200letým výročím pochlubit, takže jsme na to opravdu hrdí a máme z toho velkou radost. Co jste k této příležitosti dnes připravili? Dneska tady zazněla taková ta naše mše, kterou máme všichni rádi, máme ji rádi jako celý národ, jsme na ní hrdí právem. Je to Rybovka, nebo tedy správně řečeno česká mše vánoční Hejmistře od Jana Jakuba Ryby. Celým slavnostním večerem provázel pan Michal Purmenský, vtipnými historkami doplnili mši starší, ale také mladší členové orchestru. Jsi jeden z mladších členů orchestru. Jak se ti hraje s velikání z řad bojanovských muzikantů? Člověče, tak mám z toho respekt. Velký respekt. Dlouholetou členkou svatováclavského sboru a orchestru z Dolních Bojanovic je i senátorka za Hodonínsko, Kyjovsko a Veselsko paní Eva Reichmanová, která hraje houslový prim. Začala jsem v 6. třídě na základní škole hrát v tomto orchestru a vlastně díky podpoře nejdřív mojí maminky, jako takto rodiny a potom samozřejmě manžela a taky už dneska děti, že se tomu můžu pořád věnovat. Má některé z těch měst nebo z těch menších obcí, třeba v České republice, má někdo takovéhle těleso? Tak já to můžu říct za ten svůj jako obvod senátní, což je 65 obcí a měst, tak byla jsem třeba ve Svatobořicí Mistříně. Taky moc hezký zážitek, taky je tam hodně dobrých muzikantů, ale myslím si, že jsme lepší. jo, že tady ta hudebnost opravdu díky právě tomu panu učiteli jako je, že je tady spousta cymbálových muzik, dechovky a právě tady ten svatováclavský sbor, orchestr i schola, že i mladí se zapojí, tak moc mě to těší. Je to taky díky tomu, že tady máme tu základní uměleckou školu, takže chválím kraj, zřizovatele, že tady tu hudebnost můžeme dál rozvíjet. Jak
významné těleso je Svatováclavský sbor a orchestr pro obec Dolní Bojanovice? Tak myslím si, že významný to je určitě, protože je to takové naše místní bohatství, anebo takový klenot, kdybych to nazval až skoro. Co byste jim popřál k 200letému výročí? Přeju jim, aby se jim nadále, klidně ještě 1000 let, dařilo obohacovat lidi krásou hudby a hlavně obohacovat jejich srdce, nejenom uši, protože tak, jak oni to dělají, tak to opravdu zasáhne i srdce. My to máme možnost tady si vyzkoušet na těch liturgiích vlastně v rámci různých mší v Bojanovicích, ale taky vystupují vlastně i všude možně po republice, nebo i v rámci třeba různých dalších kulturních akcí v obci, tak jsme za to rádi. Co na to říkáte, že ve vaší obci je tak významné těleso? Myslím si, že to je právě možná tím naším největším bohatstvím, to, že se vlastně vyznačuje naše obec tou muzikálností, protože díky tomu, že tady máme základní uměleckou školu, tak tady máme vlastně takovou členskou základnu muzikantů a díky tomu vlastně máme možnost mít i takové velké uskupení. Orchestr na 3000 obec toho má málo, si myslím, takže jsem za to velice rádi.